Kam jedeme, Vendy? Tak jedeme se podívat na Babiččinu Hájenku za Vendy druhou, protože tam dneska budeme natáčet Cílu soucito. A už jsme skoro tam. Ty jo, my se z Vendy se známe strašně dlouho. Jako z Hájenky. Protože jsme ještě spolu fungovali ve 269 pražský, což je... No, 10 let. Babiččina Hájenka je vlastně detašovaný pracoviště azylové farmy Jarikanda. Takže máme vlastně společný stanovy a společný zvířata a společný účet hlavně. Čau, Tom, kde seš? Ahoj, Tom. Čau, ahoj. Čau, Manu. Ahoj. Tak pojďte dovnitř. Čau, Manu. Jo, tak celkově ten azyl mně přijde, že mě naučil hodně věcí, ale jako nevím, jestli třeba si teď vzpomenout jako na něco konkrétního jakoby od zvířat, ale celkově ten provoz toho azylu si myslím, že mě v životě hodně jako vyškolil. Já třeba za sebe, tak mě to asi posunulo i jakoby v tom veganství hodně. V tom smyslu, že vlastně na začátku takový to jako nadšení hrozný, jakože zachráníme všechny zvířátka, oni si to zaslouží, oni jsou strašně hodní a prostě jsou to čistý duše a oni si prostě nezaslouží to, co jim jako děláme, což si samozřejmě teda nezaslouží, ale rozhodně to jakoby není tak, že jsou zvířata čistý duše a dost častokrát si jako dovedou mezi sebou i jako mezi svým druhem i mezi jako mezi druhově ublížit tolik, že jako kolikrát by toho žádný člověk jako nebyl schopnej. To je pravda, no. Že vlastně jako každý to zvíře má svoji osobnost. A ano. Tak co ty, princezno moje? Co? To lepší? My vlastně máme slepičku, která s největší pravděpodobností měla mrtvici teďkon. Předevčírem jsme ji vlastně našli tady schovanou. Už byla teda bohužel trošku taková jako odrbaná od těch ostatních slepic, protože oni teda bohužel, jakmile vidí nějaký slabší článek, tak po něm jakoby trošku jdou. Vlastně ještě včera chudinka byla úplně se svěšenou hlavou. Opírala se vlastně jenom o zubáček, o zem, aby se vůbec udržela. Dneska už je teda na tom vodost líp. Už i baští, takže si myslíme, že to snad bude dobrý. Ono zrovna u té mrtvice je to takový blbý, že člověk nikdy jako neví, jak to dopadne, že vlastně to zvíře může do druhého dne vlastně umřít, nebo naopak jakoby se z toho dostane, ať už s nějakýma následkama nebo bez nich, ale tady ta slepička zatím jako vypadá dobře, vypadá, že se z toho dostane. Jak to, že můžou mít vajíčko na zemi? No, oni někteří snášejí takhle kde těch nesek a někteří to prostě tady tak vyprdnou a jakoby dál se o to nezajímají, no. Tak já vždycky čekám, znamená, jestli nesnesou druhý. Uh-huh. Když snesou, tak jim je vyměním a když nesnesou, tak to je vyřeší samotný. A za co jim měníš? To jsou takový plastový podkladky. Uh-huh. Teď je tady skoro 100. A vidím, že většina z nich jakoby chodí po zemi. Nemůžou lítat? Většina z nich nemůže lítat, většina z nich jsou vlastně handicapovaný, buď že mají třeba zlomený, nebo měli teda zlomený křídlo. U těch holubů se to hodně špatně jakoby hojí, protože mají ruchý kosti. A, nebo třeba nemají oko, takže to jako je nemůžeš vypustit. No, my kromě vlastně azylu, kromě tady té spousty zvířat,
se staráme i o v podstatě opuštěné děti. A to konkrétně o dvě, které máme teď v pěstounské péči a plánujeme je adoptovat. No, já jsem upřímně jako hodně zarytej antinatalista, je vlastně i jako s přítelem, takže my jsme vlastně děti jako nikdy neplánovali, rozhodně ne vlastní teda. Ale samozřejmě biologické hodiny tikají, takže jsme se vlastně po nějakém jakoby dalším přemýšlení pustili tady do tohohle z toho procesu, který není úplně jako jednoduchý, není úplně krátký, trvalo nám to asi rok. No jasně, no tak já řeknu, že jsme se přestěhovali. Spousta těch lidí jakoby schovává nějaký, jako pro mě osobně si myslím, že to je nějaký jako latentní rasismus za to, že co by řekli naši rodiče a co by řekli ve vesnici a vlastně co by řekli jako kdokoliv, vlastně, že jakoby v podstatě říkají, že to dítě chtějí uchránit jakýhokoliv strádání jenom proto, že má jinou barvu kůže, tak si myslím, že to není vlastně tak, že by chtěli uchránit to dítě, ale spíš jakoby sami sebe. Já vlastně už docela jako dlouho trpím nějakým environmentálním žalem. A myslím si, že se mi jako docela daří se s tím vyrovnávat, ale bohužel tím způsobem, že všechno to odsouvám někam, kde o tom nemusím jako přemýšlet. A ve chvíli, kdy prostě jako nejhůř, tak se to všechno samozřejmě vyplaví na povrch a je to úplně jako mega nejhůř. Ale jakože abych byla upřímná, tak pro mě z tohohle asi žádná jako cesta neexistuje. Nemyslím si, že by se něco zlepšovalo za těch 10 let nebo kolik, co jsem veganka, co jsem změnila vlastně celý svůj život, co se snažím žít úplně jako nadřeň, co nejlíp, co to jde, tak úplně nemám pocit, že by se za těch 10 let něco jako změnilo. Nebo jako jestli změnilo, tak spíš k horšímu. Jako je to těžký, no, ale člověk u toho prostě musí fungovat a musí myslet na to, že tady prostě na něm závisí jako spousta těch zvířat, který by tady třeba jinak už dávno nebyly, že jsou tady ty děti, které by v podstatě mohly někde jako trpět. A to je asi tak jako všechno, no. Nemyslet, jako člověk prostě na to nesmí myslet, no. To dělám taky, no. To odstrkou někde do sektoru zapomnění, který se občas otevře, ale věci, no. Ale zase, jakoby, třeba teďka, když je hezký počasí, tak je to takový, jako lepší. Tak lepší je mít depku, když je hezký, než umět v báně a vysračkách, prostě, no. Tak teďka je to lepší, no. Tak já si to jako docela, když jsme teďka třeba vypustili Matiska s růženkou na trávu, tak sice jsem furt ve stresu, si ta růža nezdrne, protože i už by nikdy v životě nikdo nechytil. Tak možná uspávačkou, nevím. Ale zároveň je to hrozně hezký, jak jsou tam v té trávě, tak si zase říkám, že já bych vlastně na jednu stranu si říkám, abych se přála, aby žádné zvířata se nemuseli zachraňovat, abych měla pokoj prostě. A na druhou stranu je zase vidím a říkám si, ale bych ty krávy vždycky jako chtěla mít doma, prostě já mám ráda. No a být s nima, jako já bych nechtěla žít třeba někde ve městě, v bytě nebo tak. Já jsem jako ráda v té přírodě. Tohle je naše ovčí rodinka, tohle je Sluníčko, tamhle Láska a Pokora a ty dvě jehňátka teda ještě jméno nemají. Tyhle tři ovečky se u nás objevily před brankou z ničeho nic. Se sem zatoulali a my jsme vlastně otevřeli branku, tak hned běželi na zahradu, takže očividně se někomu ztratili. Holky vlastně měly i známky, takže my jsme to nahlásili tady vlastně na radnici, nahlásili jsme to i na svaz, ale nikdo se teda o ně nepřihlásil. Až asi po 2 měsících jsme zjistili, že teda patří tady hajnýmu, který už si mezi tím pořídil jiný, takže tady tyhle zůstaly u nás. A vlastně teďkon o Velikonocích se narodily tady tyhle dvě jehňátka. A ty jména, které jsme jim dali, jsou z písničky. Láska, Pokora a Sluníčko, protože si s Wendy myslíme, že to tak jako vyjadřuje náš jako přístup k životu.
takže jsme si říkali, že prostě potřebujeme 3 zvířata, který bychom takhle mohli pojmenovat, a najednou se nám vlastně objevili za brankou sami od sebe. Já si myslím, že i přesto, že vlastně jakoby Hanka je teda jako biologická máma, já jsem náhradní máma a Wendy vlastně je máma jakoby jenom těch zvířat, tak si nemyslím, že bychom nějak vnímali nějaký rozdíl mezi tím, co se těm zvířatům jako děje. Myslím si, že i předtím, než jsem měla jakoby tady ty mateřské zkušenosti s dětma, tak jako s lidskýma dětma, tak nějaký odebírání jako telát nebo jako komukoliv, čehokoliv, tak mě zasahovalo úplně stejně jako teďko. Jako pořád, jako, myslím si, že jako mateřství na tom nic jako nezměnilo. Pořád mi to přijde jako hrozný. Jo, já jsem, myslím, že se mi to zhoršilo. Jako, no. Že to pak jako obrčím vždycky ještě jakoby víc než normální. Ale já jako cílně to nevyhledávám, že někdo s tím přišla do kontaktu. Mně stačí, když jedu kolem kravínu a vidím tam ty telata. A já si myslím, že ani to u mě nebylo jakoby, jako mateřství jako moje, když se narodila Elena. Ale když jakoby pozoruješ ty rodiny těch zvířat, když je máš jako v tom azylu, tak mi to přijde jakoby silnější než, to je blbý jako říct silnější, než jakoby ten prožitek, který máš s tím vlastním dítětem. Ale myslím, z hlediska toho aktivismu je pro mě jakoby lepší vnímat jako ty zvířecí rodiny, než jakoby tu svojí. Máme 5, jsou to takové 2 skupinky. Tady to jsou vlastně 2 kačeři, který nám přivezla Hanka z Života bez krutosti, protože u nich šikanovali ostatní. A myslím si, že jako se tady mají parádně, protože tady mají obrovskou pastvu. Každý den se vlastně můžou pořádně vyrachtat, takže si myslím, že jsou spokojení. Ale jsou drzí. Jsou hrozně drzí. Jsou hrozně drzí, protože tím, že vlastně tady přibyly ty 2 holky, tak oni o ně trošku jako soupeřej. A soupeřej o ně teda i s náma. Takže kdykoliv jsem vlastně vlezem, tak se hned rozběhnou a začnou syčet. Na druhou stranu jsou to úplně jako perfektní hlídači. My jsme přemýšleli, že bychom sem pořídili nějakýho psa nebo jako vzali někde z útulku, aby tady hlídal ty ovce. Ale tady jakmile cokoliv se šustne kdekoliv, i vzadu prostě v lese, tak oni o tom hned vědí a hned tam běží a hned křičí. Takže všechno víme. My zvířata nevykupujeme z čistě jako jednoduchého důvodu, nebo z čistě jednoduchých 2 důvodů. Teda. A ten první je samozřejmě to, že prostě zvířata nejsou věci, není to žádný zboží, na který můžete dát cenovku. A ten druhý je to, že těch zvířat je tolik, že jako my nemáme potřebu nikoho vykupovat. Jako my, pro nás je stěžení uživit ty zvířata, které máme teď v péči, který jsme nemuseli vykoupit, protože těch zvířat je opravdu tolik, že jako pomalu si můžete vybírat, koho vezmete a koho ne. Často se to taky stává, že vlastně jakoby někdo vyhlásí, že se do něj zamiloval do nějakého zvířete a teď se udělá sbírka prostě na to, že jako je výkup a to je se prostě vybere během jednoho dne 30 klacků a vybere se 60, aby bylo na převoz a všecko. A pak to zvíře přesně tak smrdí prostě, pardon, leží, je prostě žije 20 let v azylu a to už prostě, když vybíráte prostě peníze na to, že to zvíře potřebuje tohle, tamhle, to už nikoho nezajímá, to už zajímá strašně málo lidí. A všichni si řeknou si, tak to už je v azylu, to už je zachráněno, to už si nějak pomůžou prostě, no. Problém je, že prostě ta podpora toho velkochovu tím výkupem je mnohonásobně vyšší, než jako já vím, že jsi vykupovala kráva za 30 000, můj táta jí hovězí, ale prostě hovězí za 30 000 nesmí za rok, jako. Jako víš, jako, že ten support tomu velkochovu, nehledě na to, že teda zabereš to místo v tom azylu a ještě jako uvězníš jako x další zvířat, protože oni za to pořídí další zvířata a tam jako to nepůjde jako na to, aby jim to tam zvelebili.
To, co nás hodně spojuje, naše tři azyly, tak kromě toho, že se snažíme k těm zvířatům přistupovat trošku asi jinak, tak je i to, že se všechny tři snažíme právě žít jakoby co nejlíp, což znamená samozřejmě i zahrnout do toho i lidi a lidský práva. Takže si myslím, že se všechny asi shodneme na tom, že nejsme rasisti a nejsme žádní jako antifeministi a další věci. Takže jakoby to, co děláme pro ty zvířata v těch našich azylech, tak se snažíme aplikovat i na ty lidský zvířata. Tohle to já jakoby hodně vnímám a hodně se to snažím jakoby regulovat i ve svém vlastním životě, že třeba nechci podporovat dětskou práci nebo nechci podporovat jakoby otrockou práci. Takže všechny věci, které já jakoby kupuju, tak jsou buď z druhé ruky, kde to v podstatě jakoby upřímně jako neřeším, z čeho je to vyrobený, kdo to vyráběl, a nebo když kupuju něco nového nebo prostě jídlo, tak řeším, jak to bylo vyrobený, kdo to vyráběl, kde to bylo sbíraný, protože já jakoby to veganství beru jako první krok v tom, jak být lepším člověkem, jak mít lepší vztah k té planetě a k ostatním obyvatelům. A myslím si, že by to neměl být jediný krok. Myslím si, že jakoby kdokoliv, kdo už udělal tenhle krok, by se měl zajímat o to, který další kroky může ještě podniknout, aby ten svět byl ještě lepší. Jako spousta lidí by řekla, že vlastně většina zvířat, který my tady máme, by měly být utracený nebo snězený. Co se týče toho utrácení, tak já si myslím, že my jako docela rozumově dokážeme odhalit nebo odhadnout, který zvíře už jakoby je potřeba uspat a který ještě jakoby je dobrý. A tady tenhle holoubek rozhodně na utracení není. On normálně sám jí, sám se napije, má prostě jakoby vyloženě radost ze života, když to tak řeknu. Ale samozřejmě jsou tady případy, kdy ty zvířata jako viditelně se trápí. A když vidíme, že se trápí, tak samozřejmě to ukončujeme. Pokud tam samozřejmě není nějaká vyhlídka toho, že by se to zítra nebo pozítří mohlo zlepšit, tak nemá v podstatě smysl to zvíře trápit. Samozřejmě těch zvířat jako nikdy neubývá. Jako těch zvířat, který potřebují pomoci tolik, že to snad jako ani není možný, že to by se naplnilo jako 400 azylů. A takže některé ty zvířata, které jsme vlastně zachraňovali, tak šly k Wendy, ale třeba některé už tam ani třeba nemohly, nebo prostě by to trvalo hrozně dlouho, takže se nám ty zvířata trošku jako začaly tady u nás hromadit. A nakonec z toho vlastně vzniknul druhý azyl, který pořád teda patří pod Jerikandu. Máte se rádi? Milujeme se. Já jsem jí zkazila život, bohužel nemáš na výběr. Tak mě musí milovat. Jak jsi zkazila život? No, Wendy. Tím, že vymyslela Jerikandu. Tak, já si to tak říct, no. Wendy je totiž jediný z mála poctivých lidí, který něco slíbí a dodrží to, takže Wendy jsem si ke mně dala Arnošt za to, že mi bude pomáhat. A prostě už jsem mě zbavila, já jsem si jí nakvindovala dalších milion a už se mě prostě nikdy v životě nezbaví, no. A zase na druhou stranu žiju s jejím dvojčetem, virtuálním, takže asi to mělo být. Co to znamená? Že můj muž je stejný jako Wendy. V dost věcech. V dost věcech. Je to pravda. Jsi syrovej sejtan, no tak. Bude svět veganský? Ne. Nebude. Nebude, no. Nikdy. Dokud budou mít lidi možnost volby, tak nebude. A ani potom nebude, protože si vždycky najdou způsob, jak žrát krysy ve stoce, kde to bylo. Demolition Man. Jo, tam to žrali. Nebude. Hamburgersy v krys. Za mě jako to není lidská přirozenost chovat se takhle. A myslím si, že ty lidi, kteří se takhle chovají, tak k tomu dospěli a ty ostatní by k tomu museli dospět taky. Ale myslím si, že jako naprostá většina lidí tomu nikdy nedospěje, protože a to se nebavím ani jako o zvířatech, to se bavím jenom o tom, jak se chovají lidi k lidem.
A myslím si, že to prostě není lidská přirozenost. A cokoliv, co my tady jako provozujeme, tak je něco jakoby nadpřirozenost. V podstatě život je plný zázraků. A myslím si, že jako naprostá většina lidí, pokud jim to někdo nepřikáže, tak by se takhle nikdy jako nechovali. Stejně jako si myslím, že kdyby jim nezakázali vraždit se mezi sebou, tak by to nedělali.